Pojďme se podívat na kalendář hráče na říjen, což jsou hry, které si určitě stihnu zahrát a rozhodně na mém herním kanále nevíde jedno jediné video během října a to je tohle. I think you should stay away. This town, there's something wrong with it. Listí padá ze stromů, vítr je studenější a denního světla je méně. Pro přírodu to znamená přípravu na zimní spánek. Zatímco pro nás hráče příchod nejdůležitějších a nejzajímavějších měsíců v roce. Co nám naservíruje říjen? Jako první tady máme plnou verzi Kvarku. Tahle first person střílečka zasazená do alternativní verze postsovětské České republiky v osmdesátkách po více než roce v předběžném přístupu vychází v plné verzi na počítače. Early Access se ostravskému studiu Latest Past vydařil. Hra má velmi kladné uživatelské hodnocení a plná verze do retroakce přinese nové úrovně, nové protivníky, novou zbraň a mnoho dalšího na vaší boomerské cestě. What a beautiful day. Chápu, že to je teda druhá podobná, jak se tomu dneska říká tomu žánru, retro shooter, že to je druhý jako retro shooter z podobné doby, protože ještě vyšel Hrot, zajímavý. Boomer shooter se tomu říká, ne, říká se tomu retro shooter, žádný boomer shooter. In Bikini Bottom. No storms or other natural disasters in sight. A jestli nejste boomer, ale pořádný zoomer, tak to se... Já se vám musím k něčemu přiznat. Já jsem nikdy v životě neviděl SpongeBoba. Já jediný, co jsem kdy viděl, vždycky byly akorát ty mýmy. A viděl jsem miliardu mýmů. Neviděl jsem nikdy jediný díl, kámo. Nikdy. Jo? Doteďka vlastně nevím, o čem to je. Jo, ale prostě fakt ty mýmy jsou úplně všude, ale že bych jim teda aktivně viděl SpongeBoba, hele, ne no. Se vám bude líbit následující hra. Když totiž může být hvězdou SpongeBob v kalhotách, tak proč by nemohl mít vlastní hru také Patrik? V této hře se vžijete do jeho šortek. Ano, slyšíte správně? Jaký Patrik? Jo, Patrik ze SpongeBoba, aha. Šortek a vypravíte se na dobrodružství plné chaosu v otevřeném světě zátěží bikin. Tady budete realizovat své nejhloupější nápady a užijete si fyzikální chaos, který se kolem vás rozpoutá. Od restaurace křupavý krab až po svět rukavic. Svět SpongeBoba bude váš a můžete v něm blbnout. Musím utéct zkontrolovat, jestli tam bude i veverka. Good morning! Well, maybe there is someone. I'm super excited to welcome all my pals back to the annual Blackwood Winter Getaway. Gelu? Dobře, tak Gelu tady není, ale to nevadí, alespoň na mě zbyde Until Dawn. V roce 2015 na PlayStation 4 nás zaujal interaktivní horor Until Dawn od studia Supermassive Games. Jeho spoluzakladatelé po letech dali dohromady nový tým, aby hráčům přinesli novou verzi své hry. Byla upravena a vylepšena pro PC a PlayStation 5 s cílem umožnit hráčům znovu prožít noční můru, kde každé rozhodnutí znamená rozdíl mezi životem a smrtí. Hele, já to řeknu asi takhle. I pokud tady v chatu nehrajete hry, tak tohle je jedna z těch mála her, kterou byste si měli zahrát, protože, a fakt se budu za těm stát, tohle je nejlepší hororovka, co kdy vyšla. Jo, je až jako neuvěřitelný, jak se jim podařilo dát dohromady takovej ten rozumný cast herců, který opravdu každý je úplně jiný. A ještě jsem k tomu chtěl dodat to, že podle mě to je titul, který je strašně zajímavý v tom, že si ho fakt dokáže zahrát každý. Určitě existují hry, které jsou jako výrazně víc hororový, samozřejmě. Některý Resident Evil jsou víc hororový, věřím tomu, že třeba Visage je jako úplně někde jinde a pak spousta a spousta jako jiných hororů, který já upřímně jako neznám. Nicméně Until Dawn je prostě zajímavý v tom, že mně přijde, že to je jedna z mála her, kde ty lidi se chovají jak lidi. Jo? Tak, abych to asi řekl. A možná se to Outlast. Jo, já souhlasím. Outlast bych řekl, že je... Kdybychom vzali v potaz to, že to je starší titul, tak je teda pořád velice špatně překonávatelný. A pak samozřejmě stará Amnézie, že jo? Která je teda taky úplně někde jinde. Until Dawn je strašně moderní hra v tomhle. Hele, já nebudu nic slibovat, ale řeknu, že pokud budu v sobotu mít čas, tak bychom možná mohli dát celodenní průchod Until Dawnem. Ona ta hra má takových 8 hodin, myslím.
A, takže to se dá jako doslova dohrát za ten celý stream, no. To je možná moment dobrý. Zkusím tomu dát prostě nějaký jeden stream, třeba do konce roku. To bylo asi docela v pohodě, když to vychází teďko. Tak jsem tady, kde máme to Until Dawn? Jo, takže v roce 2015 na PS4 za... Gelu, to už máme za sebou, pokračuj od poloviny, prosím tě. 8 přátel se vrací na osamocenou chatu. Na tomhle místě před rokem zmizeli dva jejich kamarádi. Strach na sebe nenechá dlouho čekat. Ne 8 přátel, 7 přátel a Emily. A z jejich dovolené v horách se rychle stává noční můra. Co jinýho čekat od Supermassive Games? Postavíte se tedy svému strachu a svými činy určíte, kdo přežije? Možná vážně, kdo přežije? Gelu, víš, že je to hororová hra, já jenom, že si tak jako moc nadšenej na to, na ten horor. To se mám schladit u Diabla? Ano. Těším se. No, třeba, protože pokud už tě nebaví prolézat stále stejné dungeony, tak pro tebe mám dobrou zprávu. Víc stále stejných dungeonů? No, ale jen obalených do nového příběhu, protože tohle je první příběhové rozšíření. Vessel of Hatred začíná krátce po událostech finále Diabla 4 a zaměřuje se na Mephista, pána nenávisti, který spolu s Diablem a Bálem tvoří temnou trojici. Temný příběh vás zavede do nové oblasti na Huntu, poblíž města Kurast. Ano, tady jste bojovali s Mephistem ve skvělém druhém Diablu. To si pamatuješ, ne, Gelo? To si pamatuju já. Jo, já bych rozhodně neřekl skvělej. Já to hrál až ve stáří. A proto nebyl skvělej? Proč to mělo zastaralej design? Mapa je pokrytá hustou džunglí a stavbami evokujícím astéckou architekturu. Tady si zahrajeme za novou třídu. Spiritborn je šaman, jenž je napojen na síly 4 božstev džungle. Umí si přivolat duchy ze své země a využít jejich útoky v podobě jaguára, gorily, orla a obrovské stonožky. Fuj. Hele, jak to bude, doplním jednu jedinou věc a to je absolutně beze slov cena toho DLCčka. Kde už jsem o tomhle mluvil několikrát a vypadá to nějak takhle, jo. Takže, tohle to není hejt na hru jako takovou, já si myslím, že třeba Diablo 4 už teďko je mnohokrát lepší hra než bývala, ale tohle je fakt strašný, jo, a přijde mi, že se dostáváme přes do té situace, že akorát budou lidi víc a víc nasraný a radši si prostě zahrajou fakt to vyjebaný poéčko, jo. Já jsem se třeba totiž dostal do situace, že bych si možná někdy třeba občas jako zahrál Diablo, jako taková ta klasická hra na ten druhý monitor, že teda zabiješ pár mobek a jdeš dál, ale z nějakého důvodu se mi to jako dělat moc nechce. No, možná, že už je to tím, že jsem prostě vypálený z Blizzardích her celkově, ale to jsme teďko asi všichni. To je jako dalce jako 190 euro. Ano, přesně tak. Vítej v kapitalismu. I'm sorry. I was just... It's okay. I didn't mean to scare you. Tohle je Silent Hill? Tak Mephista myslím, že ještě pásnu, ale dej mi Tarko, když tak vidět, až tam bude nějaká bojně neřesti. Já se teďko převedu třeba na Silent Hill. Protože právě druhým hororovým kouskem října je tento komplexní remake druhého Silent Hillu. V kůži Jamese se vrátíme do města duchů, které obývají znepokojivé příšery. Snad z nás nebudou znepokojeny. V děsivém prostředí zahaleném mlhou se postavíme příšerá, budeme řešit hádanky a hledat stopy po své ztracené ženě. Měli jsme si radši s sebou vzít nějakého zaklínače nebo kohokoliv s těmi speciálními smysly. Psychologický horor z éry PlayStation 2 na moderní platformy přinese polské studio Bloober Team. Ve spolupráci s Konami, tvůrci Layers of Fear, The Medium či Observer se mohli spolehnout na japonské producenty a skladatele Akiru Yamaoku. Společně rozšířili příběh survival akce na 16 až 18 hodin, zatímco původní hra byla na 8 až 10 a potom zhruba ještě několik týdnů existenciální krize. To mi zní jako vlastní zkušenosti. Ne, to se stalo kamarádovi. Jo, kamarádovi, Pro navození pocitu 90 je také možnost si zapnout i speciální filtr a vypnout uživatelské rozhraní. Jako kdyby to už tak nebylo těžký. Did something happen to you? Hele, přiznám se, že nevím, jestli se mi to nakonec chce hrát.
Já jsem nebyl z toho remakeu nadšenej už ani u toho ohlášení a možná je to prostě tím, že tohle to je pro mě kulturní hra, u který jsem opravdu jako malej skoro brečel ty vole strachy. Je, že už to jako znova nezažiješ a jako jasně, tak remake, nová grafika, hezký, ale přijde mi, že takovej ten feel a ta atmosféra, kterou měla ta původní hra, tak v té nové hře nebude. Nicméně třeba tomu dám šanci. Třeba. Když to vychází 8. října. 8. října to je v úterý příští týden. No. Já to nehrál a ten remake se asi koupím. Hele, takhle určitě ta hra nebude špatná. Takhle bych to řekl. Jo. Já si myslím, že akorát se z té hry, a teďko vycházím z těch trailerů, který jsem viděl, oni se snaží z toho dělat jako Resident Evil. A to je podle mě hrozně jako špatně, protože ta hra jako není Resident Evil. Jo, vždycky Silent Hill byl stavěný primárně okolo. Jo, dám nějaký příklad. Pamatujete si, jak v originálu byla taková ta strašlivá mlha? Tak to je třeba právě to, co v tom remakeu jako už není. Teda minimálně v těch ukázkách z toho gameplaye to z toho zmizelo. A to byla taková strašně jako základní část té hry jako takový, která ti úplně měnila tu atmosféru. No, takže zase. Já tomu asi nakonec šance nedám, ale uvidím. After we got separated in that long hallway, are you confusing me with someone else? They've come to these mythical shores seeking mastery over death itself. Bláznovství kolem New Worldu postupně opadlo. New World! Počkat, vážně? Zjevně ne v naší redakci. Tak. Možná budeš mít galou radost. V Amazon Games chtějí chytit druhý dech vydáním nové verze svého masivně multiplayerového RPG. New World! New World a Eternum přinese obsah ze základní hry, dřívější placené rozšíření a spoustu nového obsahu. Mezi nimi je PvP Arena, nový a náročný raid pro 10 hráčů, solové endgame zkoušky, nové archetypy pro vaše postavy, přepracovaný systém dialogu a nové mechaniky postupu. Já jsem vždycky se chtěl tu hru zahrát a v momentě, kdy jsem se to chtěl zahrát, tak už to umřelo, takže že bych tomu zkusil dát jako druhou šanci, konečně. Ty vole, uvidím. Uvidím. Prostě další MMO, no, ty vole. Pracovaný systém dialogu a nové... Pain. We take our first steps. Vývojáři z Piranha... Piranha Bytes? No tak to je to studio, co zavřeli, ne? Ne, to je Piranha Games. A kolik studií jako se pojmenuje Piranha? Jak si to má člověk zapamatovat? No prostě tyhle masožravé rybky se teď dušují, že MechWarrior 5 Clans se vrací k tomu nejlepšímu z historie série. Výsledkem budou napínavé souboje obrovských a plně ozbrojených strojů ve futuristické lineárnější kampani zaměřené na příběh klanu Smoke Jaguar. V roce 3050... Já se ještě vrátím k tomu New Worldu teďko. Já jsem ten launch strašně užil. Já v tom mám 2K hodně, chtěl bych mu dát znova šanci. Já mám právě taky takový podobný pocit, jo? Že vy všichni víte, že MMOčka vždycky jsou nejlepší během toho prvního týdne launche. Jo? Všichni to hrajou, všichni se zajímají o to, co mají hrát, jak to mají hrát, kam mají chutit a tak dále. A pak najednou to postupně jako opadá. A mně přijde, že hrát podobné hry jako streamer po tom hypeu je spíš jako za trest. Jo, teďka jsem se koukal, že půlka české scény hraje Throne and Liberty, nechápu proč, jo, ale evidentně to je podobná situace s tím, že vychází nový MMO, tak teďko najednou se z toho všichni můžou posrat. No, uvidíme. Třeba nám to Amazon zaplatí. ...během konfliktu známého jako invaze klanů. Znala jsi ho? Něco mi říká, že ještě takových 1025 let, ne. No každopádně, až to nastane, tak ty a společně i my ostatní se staneme nadějnými piloty obřího mecha. Právě jsme absolvovali totiž intenzivní výcvik na domovské planetě klanu Smoke Jaguar a přesto se staneme důležitými členy pětičleného oddílu a ocitneme se uprostřed velké války a masivní invaze, která je klíčová pro univerzum Battletech. Rozsáhlá kampaň nás zavede na mnoho planet s rozmanitými biomy a chybět nebudou ani osobní konflikty v propracovaných filmečcích. Gelu, ta svačina, kterou jsem si dala do ledničky, byla moje. A ty jsi ji sežral. Ale byla tak dobrá. The real question is, what do you want from it?
Tak já jsem, přátelé, poslední Mechvary hrál třetí díl. Tipněte si, kdy vyšel třetí díl. 99, ty vole. Ježiš, to je strašný normálně. Kristovi rány. Jako, takže ona, a čtyřka, čtyřka byla někdy 2-2, takže vychází pátý díl po 22 letech, jo. To je fakt, A když jsme tady měli něco pro boomry i zoomry, co něco pro boomerský zoomry? A to jako co? Age of Empires na mobily. Přece všichni máme mobily. Proč to má mikrotransakce do píči? A to jako co? Age of Empires na mobily. Co to je, Kristovi rány, za zasraný mobilní odpad? Pro boomerský zoomry. A to jako co? Age of Empires na mobily. Ježiši Kriste, bože můj. Kámo, mě z toho normálně praská čurák a to snad jen koukám. Co to u všech kurev je? WTF? Co to je power bonus? Proč? Přece všichni máme mobily, ne? No právě. Po postupném oživování starších dílů a příchodu úplně nového nadešel čas přinést Age of Empires na chytré telefony a tablety s operačními systémy Android a iOS. Půjde o free-to-play strategii, která si zachovává bitvy v reálném čase i manažerskou část se správou a obranou postupně se rozrůstajícího sídla a verbováním vojska. Celá hra byla přizpůsobena dotykovým obrazovkám a obohacena o historické postavy i fiktivní postavy z různými individuálními vlastnostmi a dovednostmi. Snad to celé nezhatí mikrotransakce za suroviny, rychlejší výzkum a tak dále. Je to free to play. Tipněte si, jestli ta hra bude zkažená mikrotransakcema. Tipněte si. A Terko, teďko radši, ticho. Pokud máte pro strach uděláno, tak přichází hororová... Tak řek si hororová. Ticho! Singleplayerová adventura inspirovaná filmovou sérií Tiché místo. Hra vás zavede do postapokalyptického světa po invazi smrčících tvorů. Zažijete cestu mladé ženy, která musí přečkat zrádnou apokalypsu uprostřed mezilidských rodinných konfliktů a zároveň se vyrovnat s vlastním vnitřním strachem. Čekat máte nervy drásající atmosféru, při které se musíte snažit být potichu a skrývat se před děsivými tvory, kteří loví pouze pomocí zvuku. Jak do toho zapadá skutečnost, že hlavní hrdinka bude těhotná, to si teďko netroufáme říct. To se zastavil. Já se teda přiznám, že filmy se mi vůbec nelíbily. Věděl jsem dva názory na to, že to je kriticky jako velmi dobrý a potom kriticky, že to je fakt špatný. Nicméně já si myslím, že tohle to by mohla být fakt dobrá hra. A protože představte si, že máte streamera, který má úplně tichý gameplay a teď vám tam do toho lítají ty vyjebaný alerty. To musí být strašná zábava. Takže možná, že by tohle mohlo být jako takový element zábavy. Nintendo. Hej, Gilu, už můžu mluvit jako nahlas? Jo, teď kolikátá Mario Party? Protože teď bude party! Je čas si oddechnout a pobavit se u nejnovější Mario Party ve stylu Jamboree, nabízející 7 deskovek a přes 110 miniher, od běhání přes kolotoče až po minigolf ovládaný pohybem. V rámci celkem 7 deskovek se vydáte po proudu v Goomba Lagoon. Budete hledat hvězdy v Rainbow Galleria, anebo se vrátíte do klasik známých z minulých dílů, jako jsou Western Land či Mario's Rainbow Castle. Try your best to come out on top. Teď jsem se zahrát Dead Signal. Hele, já jsem se to chtěl zahrát už strašně dlouho na zpátek a nějak jsem to nestihl, no. To je Welcome to the Game 3 de facto, že jo? No. Želvy Ninja v nejnovější videoherní podobě navážou na animovaný film Mutantí chaos a postaví známé hrdiny nové výzvy v singleplayerovém i kooperativním režimu. V příběhové 3D plošinovce vás čeká spousta bojů v New Yorku proti zcela originálním mutantům a jejich mutací zvyšující obtížnost. Spolehnout se můžeme na pomoc April O'Neillové a Moudrého Třísky. Tak snad bude stejně moudrá i hlavní hrdinka akční adventury Unknown Nine Awakening, která vám může být povědomá. Stvárnila ji totiž herečka Anya Shalhotra. Tu můžete znát jako Yennefer ze seriálu Zaklínač od Netflixu. V této hře se ponoříte do mysteriózního světa a odhalíte tajemství, jak
jako kvestorka Haruna s vrozenou schopností cestovat do záhadné paralelní dimenze zvané Ohyb, která se s tou normální překrývá. Na výpravě za mocnými skrytými vědomostmi se Haruna naučí dokonale využívat svého unikátního spojení s Ohybem i ve svém světě. Takováto moc však nezůstane bez povšimnutí a Haruna se rychle stává cílem odštěpené frakce nadřazených, kteří chtějí využít Ohybu ke změně průběhu lidské historie. Továrna musí růst. To je zlaté, neměné a vždy platné pravidlo všech logistických produkčních strategií. Co všem dělat, když už jste celou planetu obsadili dokonale vybalancovaným Počkat, nevyšlo už teďko náhodou nějaký DLC? Ne, to bylo Satisfactory, to je jiná hra, že jo? Produkčním řetězcem. Jo. Atomovkami jste vyhladili celou populaci a těžíte 100% surovin, které se zde nacházely, no v tom případě je čas kolonizovat vesmír. Dlouho očekávaná expanze pro český klenot Factorios pod názvem Space Age přichází a základní hru rozšíří o 4 zcela nové planety. Každá z nich nabídne vlastní specifické zdroje nerostného bohatství i místní fauny a v každé bude potřeba přizpůsobit svou továrnu lokální podmínkám. Společně s expanzí dojde také na povýšení základní hry na verzi 2.0 a to stávající majitelům přinese pár příjemných ulehčení do života, jako je revidovaný systém stavby železnic. Chtěli byste stavit Factoria? 21. října, jo? Uvidím. Welcome to the City of Dreams. Tak a teď se přesuneme do náhodně generovaného světa, kde je svoboda a zábava na nejvyšší úrovni, skoro jako tady v komunitě Indiana. Vítejte v bláznivém RPG sandboxu Streets of Rogue 2, aha, kde budete bojovat, plížit se, farmařit, stavět, no a taky tak trochu krást. Vaším cílem je svrhnout zkorumpovaného prezidenta nespočtem možných způsobů, a to buď solo, anebo s přáteli. Vývojáři si vzali k srdci názory komunity svého předešlého díla a chtějí přinést ambiciozní pokračování. Mají to nekonečně hratelné roguelike RPG se vším všudy. A bude pouze na vás, zda budete policistou, vojákem, hackerem, vědcem, anebo ninjou. Well, sometimes you just have to... tak třeba tohleto zní úplně geniálně, ty jo. Jakože ty máš de facto město a teďko nějak to dohraj. To zní úplně skvěle, ty jo. Go rogue. A. Po loňském odfláknutém měkkém restartu Call of Duty Modern Warfare 3 přichází... Dostaneme nový odfláknutý díl Call of Duty. Ani ne, tenhle může být trošku lépe odfláknutý. Ke kormidlu se totiž opět dostává studio Treyarch s plnohodnotným pokračováním ve své sérii Black Ops. Šestý díl nabídne tradiční příběhovou kampaň pro jednoho hráče s propracovanými filmečky. Popisována je jako špionážní akční thriller. Vše doplní multiplayer a zombie režim rozdělený na kola. Vypadá to, že tvůrci naslouchali kritice a snaží se zavděčit hráčům. Velkou novinkou je po... Hele, já se teda přiznám, že tohle je první cotko, který opravdu úplně skipuju. A to tak, že mě to ani jako nezajímá. Já jsem skipnul cotko minulý rok, kvůli právě těm jako strašně kritickým recenzím. A teďko mě to už jako nezajímá. Takhle bych to asi řekl. Nevím, jestli by se mi chtělo si to zkusit zahrát. Jako jasně, je to v Game Passu, zahraj si kampaň, OK, ale ty vole, pořád jsem v takovém jako divném stavu, že... Vychází to v pátek. Tohle bude stejně kampaň na jeden den, že jo? OK, uvidím. Uvidím. Pohyb do všech směrů. Ten má přinést dosud nejplynulejší pohyb v Call of Duty, který využívá možnosti plynulé řetězit bojové manévry v jakémkoliv směru. No a vzhledem k tomu, že ty budeš mít spoustu práce s recenzováním kotka, tak na mě tady zůstává Life is Strange Double Exposure. To si nemyslím, já myslím, že zvládnu prostě multitaskovat, takže vám povím, že hlavní hrdinka Max Caulfield je nyní studentkou
Kaledonské univerzity ve Vermontu, kde si najde nové přátele. No a to úplně stačí, a teď si to vezmu, takže právě ti přátelé Max snad pomůžou, když celý děj nabere tragický směr, když je jedné noci Safi, nová kamarádka Max, záhadně zavražděna. No a problém je, že nejsou stopy vražená zbraně ani svědci. Traumatická událost způsobí, že se v Max... Nebudu to hrát. Prostě ne. ...znovu probudí její schopnosti manipulace s časem. Je odhodlaná svou kamarádku zachránit a chce vrátit čas, aby vraždě zabránila. Něco se však zvrtne a Max místo toho skončí v paralelní časové linii. V té je Safi naživu, ale stále v nebezpečí, protože vrah je stále někde mezi nimi. No a tak Max musí rozluštit záhadu a zorientovat se ve složitosti obou časových linií. Parallel world? It's the same as this one, except you're dead. You have no idea what... Já nevím, co k tomu mám říct, ty vole. Já jako chápu, že to chat strašně chce kvůli kontentu, protože každý můj průchod Life is Strange je naprosto legendární, unikátní a neopakovatelný. Ale kámo, prostě se do toho fakt nechce, jo. 29. října, jo. Uvidím, jaká bude situace. Barevnější, ale nadále s temným příběhem Dragon Age The Veilguard. Tak to si vem. To nové Dragon Age přizývá hráče ke sjednocení Veilguardu a vzdoru bohům. Odvážlivci vstoupí do terasu energického světa nehostinných divočin, zrádných labirintů a třpitivých měst, kde o konflikty a tajná kouzla nebude nouze. Dvojice zlovolných starověkých bohů se vymanila ze staletí temnoty a chce zničit svět, jak klasické. Povstanete a se svou družinou věrných zabráníte bohům zničit svět, když to vyjde. Tohle Dragon Age je nadále akčním RPG, nabízí ale také aktivní pauzu, abyste v klidu mohli roz... Ta hra vypadá tak strašně špatně, že opravdu nechápu, jak se jim podařilo tohoto vydat. Nebo ukázat, jo. Jako, fakt sorry, jo, chápu, že teďko Peža tomu nerozumí a tak dále. Vypadá to úplně strašně. Vypadá to prostě jak nějaký studentský projekt tohle, jo. ...sdělit úkoly svým spolubojovníkům. Kristově. A my se zaměříme na to, jestli posuvník velikosti zadku a prsou bude dostatečně velký. Nebojte. Let me tell you what's out there. A poslední hrou na našem seznamu je remaster Horizon Zero Dawn. První dobrodružství Aloy ve světě obývaném stroji si můžete vychutnat znovu, tentokrát v lepším grafickém kabátku a upravené hratelnosti po vzoru druhého dílu. Majitelé původní hry pro PlayStation 4 a PC mohou upgradeovat za nějakých 250 korun. České titulky nečekejte. To snad ne. To je fakt pain. No a teď už tedy nadešel čas se rozloučit. Vybrali jste si z našeho říjnového menu? No a pokud ne, tak možná vás zaujme něco v naší krásné tabulce, ve které vám ukážeme některé další tituly, které vycházejí v říjnu. Rád bych tentokrát vypíchnul, že mě z ní nezaujalo vůbec nic, protože ten měsíc je tak nabitej. Yeah, no to je, ale podívej, třeba Just Dance 2025 Edition. No ale já jsem si fakt nic nevybral. No a nebo Batman Arkham Shadow pro MetaQuest 3. A nebo se uvidíme co se příští Batman. Měsíc. Ne. Ahoj. Ahoj. Tohle bylo skvělý, no. Názory? Hele, řeknu to úplně seriózně, jo. Kdybych byl herní streamer jako před dvouma rokama, tak bych byl asi teďko jako fakt nadšenej, protože je toho spousta. Jo, jakože, kdybychom to vzali teďko naprosto seriózně, tak SpongeBob bude totální content, Until Dawn, bombastický, Diablo asi ne, ale jako pořád na stream to může být dobrý, Silent Hill, skvělý, že jo, New World, to asi záleží, jaký je člověk typ hráče, že jo, Mechvariory, ty se budu asi skipovat. Quiet Place, další hororovka. Tohle vypadá hrozně. Factorio. Tohle je zajímavý jako pro nás, pro roguelike hráče. Nový Cotko. A pak tahle ta píčovina prostě, jo. Je to takový, že já nebudu slibovat z toho nic, protože vím, že na to nebudu mít čas, jo. Ale minimálně ten Until Dawn bych se opravdu chtěl třeba zkusit zahrát. S tím, že já nevím, no, já budu pravděpodobně asi dělat to, že budu jako dohánět tituly, které jsem si chtěl jako zahrát
A to je třeba ten Ragnarok, no. Jakože Ragnarok mám podle mě já tak na 3 dny, kdybych ho chtěl dohrát jako úplně celý, protože bych to chtěl hrát na tu God of War obtížnost. Na PC tím myslím Ragnarok samozřejmě, jo. A potom teda možná bych si pročetaj zahrál Lys, jako v nějaký jako strašlivý teorii, ale to je tak nějak asi vše, no. Ty bláho. Zajímavý to je celkem, no. Názory? Připomínky? O čem je Life is Strange? Seš 15-letá holka, která má poprvé menstruaci a zjistíš, že ovládáš čas. Nedělám si prdel, to je doslova zápletka prvního dílu. Jo, a teďko Double Exposure, tak má být jako návazný na ten první díl. Jo, z těch, že teda ty hraje za jednu z těch hrdinek, která to přežila. Byly tam dvě holky, lesbičky, a jedna z těch lesbiček umřela a ta druhá to přežila. Takže ty hraješ za tu druhou lesbičku, za Max, s tím, že teda teďko tady má být nějaký další podobný děj, kdy ona teda ovládá čas a zkoumá, co se děje a tak prostě. No. Jak souvisí menstruace a ovládání času? To spolu nesouvisí, to jsem akorát přidal pro dramatický efekt. Vy mi neznáte zase čet normálně, ach jo. No. Bože můj, ty vole. A záleželo, jak se rozhodneš. No, tohle je právě ta největší škoda, jo. On totiž Life is Strange je hra, která je zajímavá v tom, že ona má ten rozhodovací strom. Ale problém třeba Lis jedničky tak je v tom, že ono to rozhodování tak vlastně nemá žádný efekt. Kromě jednoho, kromě jedné části hry, která se opravdu jako změní podle toho, co jsi udělal, tak je to pořád to stejný. Třeba Detroit, tak toto to dělá úplně jinak. V Detroitu každá malá věc tak ti určuje to, jaký budeš pít konec. Ale Lis tak je od A do B úplně stejný. Jo. Je to takový strašně zvláštní, no. Dvojku jsem nehrál, True Colors je totální odpad a tohle to vypadá, že by mohlo být dobrý. Jo, ale jak říkám, no. Jestli to budu hrát, tak to bude nějaký strašlivý troll run, prostě, že třeba, nevím, zapneme emote only chat a slow mode off a tak. To je asi jediná jako varianta, která by jako podle mě mohla existovat, no. Kdo ještě věří tomu, že to rozhodnutí má váhu? Přesně tak, no. Jako, jaký hry měly efekt motýlích křídel a fungovalo to? Detroit a Until Dawn. No. To byly, myslím, že jediný dvě hry, kde to opravdu mělo nějaký... Ještě The Quarry? Jo, ještě The Quarry, no. Já ještě The Quarry, souhlasím. Souhlasím, ano. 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 Mass Effect, Baldur's Gate. Jo, tak to jsou zase trošku jako ikoničtější hry jako v jiných elementech. Já se teďko bavím o podobném žánru. Když si dokážu dát řetné Undertale, hele, naprosto seriózně říkám, že se mi Undertale teďko hrát nechce. Já o něm vím a vím, že to je na 2 streamy a prostě se mi do toho teďko nechce. To je celý. Jo, takhle jako jednuše bych to řekl asi. Má to třeba aspoň jako české titulky? Nemá to ani češkinu tohle. Prostě Kristovy rány. Prioritní přístup začíná 15. října. Jenom já nesnáším gaming. Já nesnáším moderní gaming. Takže to vychází za 13 dní. Počkat, nechcete mi říct, že to vychází na chaptery, že ne? Co to je Kristovy rány? Exclusive cut content. Proč to má Final Fantasy 7 outfit pack? What the hell is this? Proč to vydává, on to vydává Squeenix, aha. Děkujeme v tisy. Tak to nedodává smysl, no. Hele, čete, uvidíme. My jsme teda přeju vám všem krásný říjen. Jsem nadšený, že aspoň jeden měsíc v tomto roce je fakt jako nabitej dobrýma hrama. Opět, akorát v tému doplním, zase je škoda, že velká spousta z toho jsou remakey. Jo. Kdybychom to vzali, tak tohle je vlastně pokračování něčeho, co už tady bylo. Nebo jako lehký navození. Until Dawn je remake, Silent Hill je remake a potom Horizon Zero Dawn taky remake. Jo. To je taky takový pitomý. A ono upřímně, i to nový Cotko bude taky vlastně jako remake něčeho, co už tam předtím.